Taky jste někdy slyšeli, že všichni lidé jsou stejní. Lidé se nemění. Možná i dokonce ty se nikdy nezměníš. Ještě naši rodiče si toto opravdu mohli myslet. Když oni dospívali, tak se ještě nevědělo, že je mozek plastický a že se mění. Že ho můžeme dokonce se záměrem měnit. Mělo se za to, že starého psa novým kouskům nenaučíš. Tím, že my jsme přebírali tyto informace od společnosti a třeba i naše výchovy, tak jsme tuto skutečnost mohli podvědomně převzít jako fakt. Náš mozek potřebuje totiž zjednodušovat a tvořit si tyto zkratky. Je tak přednastaven, jelikož nám to šetří energii, abychom díky tomu maximalizovali šanci na naše přežití. Proto kdykoliv to našemu mozku dovolíme, tak bude fungovat na automatických programech, které si osvojil, ať už vědomně nebo nevědomně. Avšak zpátky k tématu. Lidskou přirozeností je se měnit, vyvíjet a adaptovat se. Dle současných filozofů je ultimátním cílem člověka růst. Je tomu, já tomu rád říkám, dosahování maximálního potenciálu. Jednou ze základních vlastností našeho mozku je adaptace. Je to schopnost se adaptovat na různá prostředí či na různá situace. Adaptace nám díky základní vlastnosti našeho mozku, neuroplasticitě, pomáhá se měnit. Dnes tedy již víme, že mozek plastický je a adaptuje se na naše prostředí, naši společnost, na lidi, se kterými přicházíme do styku a díky zrcadlovým neuronům je kopírujeme a stáváme se opravdu průnikem lidí, se kterými se vídáme a prostředí, kde trávíme nejvíce času. Avšak člověk má navíc ještě jeden dar, kterému se říká směřovaná neuroplasticita. Díky ní můžeme být takzvaně většími než naše prostředí. A budeme-li pracovat se svou pozorností a směřovanou neuroplasticitou tak, že jsme schopni záměrně měnit prostředí a lidi, kterými se obklopujeme, čímž se vlastně pasivně adaptujeme na nové. Můžeme taktéž aktivně směřovat k člověku, kterým se chceme stát. Jak využít naši tu směřovanou neuroplasticitu plně, si povíme v zítřejším videu. Co bych chtěl, abyste si odnesli? Pokud tedy chceme růst, přepisovat vědomě náš mozek, abychom se stávali lepšími, jinými, nebo něco v sobě zeslabovali či zesilovali, tak náš nervový systém byl vytvořen proto, aby to šlo. Doufám, že se vám tohle video líbilo a těším se s vámi na studijní. Mějte se. Ahoj.